Já ti hážu ti fulana, hážu. Letí. Takhle. Nice. Nevidím nikoho. No, škoda. Už tam může být. Jako na blízko jo, bej ti mi to z rohu možná můžeš. Já zkusím být úplně na blízko. Nevidím. Co hážou? Dal člověk. Nice. Epiku, pojď zpátky, pojď zpátky, pojď zpátky, pojď zpátky. Tam smoke. A je tam vipo. Auto teď? Smoku. Tam napůjde už. Já ti hodím na tu dvojku, nebudem hrát tu dvojku, je to spolnutí. Mám ještě resmok, jo? Jdeme oba dva do sajty, jo? Busnu tě na dvojku, nebo ty mě busneš, jak to chvíluješ. Tebe busnu, to máš full. Exek. Podešli vodu? B, sorry, nevidím nic, sorry. Byl tam, jaký hity. Já nevidím, kdo skupnul na to. Víte, kolik jich tam je? Jeden, dva. Vykupnul dole banán. Já jdu pomalu do sajtu, bacha jo. Můžu jít exec. Vypo přebí za zdi. A kalagena na bananu, super. Ve volku za váma pomalu. Jdu si dlank. Potřebujem flash do vody, kdyby někdo mohl, ty vole, bylo by to zlatý teďko. A rovnou hoď flash do vody, jo? Doslova. Potřebujem. Běžím. Házej. Pošu. Jdu tak vlastně. Pojď. Nice. To voda. Nice. To easy, chlapi, je to easy. Jediný, o čem to je prostě přemýšlet a říct si to. Nádherný flash. Všichni tři měli mlíko, kámo. Všichni. Easy.